Budem běhat až tady vzadu, ale... Kámo. 444 metrů kill. Jako fakt, jo. A nějaké tam vypínají u tebe, ale. Protože tady je outposta, teď mám. Přímo na Marce je outposta, můžeš ji nějak pak zničit? Na Marce. Přímo na Marce je outposta. Nevidím Marka. Jo, už. Enemy outpost. Já ji bráním, no, teď jsem tady zabil 4 týpky, no. Běžím tam. Nechám je respa. Teď se mi tam respavla celá skláda, kámo. Tady ještě jeden za barákem. A nevím, jestli tady za tím baráčkem ještě jeden. Taky tam byl. Jednou jsem zabil za tím barákem, ještě tady za tím bude. Outposty, jo. Taková easy kill. Už to předělal to outpostu někam. Asi za barák. Bych tam neviděl. Tady by to šlo eventuálně. Jeden. Druhý. Ty vole, tady po mně někdo sype a vůbec nevím odkud. Třikrát jsem minul, no ale 2 jsem dal. Tam leží tam, je to dobré. Teď jsem pokryl tank pěkně. Další, co jsem mu pokryl. Můžeš tady pinknout outpostu? Oni to nevědějí, vole. Kde? Tady, ten tank to neví, tady na mém Jo, tady pinkuje, ne, tady je moc daleko, sorry. Počkej. Tady, no, tam je outposta, přesně. On o tom neví ten tank a oni mu běhají do zadku, že jo. A teď tady někdo po mně střílí, vole, zase. Ty vole, on mě fakt sundá. Tak je to sniper, ne? Nějaký z okna. No nevím, ale střílí úplně na bomby dálko a vždycky dozad jí dostanu, ty vole. Jednou jsem ti tam zabil to od toho míře. Já nevím, jestli byl jedinej, to nevím, jestli tady je hodně oken, víš co, tam nebylo v každém okně může být Němec a jsi prdeli nepřebeneš nikdy. No jasně. Byl to. Co máky mrtvej? Přemýšlím, jak já se tady stoupnu, abych tam... Tak já vůbec nevím. A jo. Ještě furt hrajeme tu jednu mapu, jo. Musí být přece konec, ne?
Ne, Už útočí na ten dones. poslední bod, jak už je ve velkém. Hm. Mám malý mladce už jsou. Za jak dlouho končí mapa? 3 minuty. Aha, tak to ještě vydržím. To jako 3 minuty. Fakt taky. Kolik máme těch killů? 14, no vidíš to, to je lepší. Akorát 31krát jsem zemřel. A nejdelší kill mám na 35 metrů, to je fajn. A to oni nám prostě snaží poslední bod, dobře jako. Jakože na bomby. A já jsem kde? Jo, já nejsem v bodě, ty vole, ani. Teď je to zase myslím dobře. Utíkej, Foreste. Do prdele, já jsem se šprajcnul. Jau. Je tady na close, jo? Ty vole, mě to lízlo helmu normálně. Lízlo helmu. No, jsem slyšel takový cink, jak když dostaneš headu, ale jenom se mi to zamlželo. Co v tom bodě zalezí, vole? Nevidím to ani tíčko. No prohráli, ale dobrá hra to byla. Povedlo mi to. Mhm. Tak kolik jsem toho nastřílel? No to jsem taky zvědavý. 82 kg.